A zdravím lidi u dalšího Let's Play z Farming Simulatoru 19, třetí díl. Dneska, jak jsem sliboval, něco pokoupíme, bude to takové menší videjko. Takže první, co jsem si koupil, tak je takovýhle maník, kontejnerovka. A další, co jsem si koupil za kamerou, tak je ten manipulátor. Dneska se teda pustíme na zvířata. Takže koupíme ohrady, koupil velký kurník určitě. To chceme. Máme to boom. Který den dovezu teda. Ještě jeden malý kurník. Tak, máme DVD. Máme dva kohouty. To. Ale doběhají. A v Oskrinu bude takhle krmit. Ještě tady to uděláme rychle. Tady se to kupuje. Tady. Tady taky. Tak. Asi. Teď půjdeme ještě koupit muset cisternu. Já si můžeme za něco dát cisterňáka. To mě zase nepůjde cisterna z toho dole. Škoda, že se to nejde udělat cisternovka. Tak dáme. Bude to pro zvířata. Koupíme toto. Ještě jedno. Vodárna. Chceme takovou tam zpátky to už jo. Si musím brát. Ještě jsem si nakoupil tu nějakou vlačku. To bylo až do dalšího dílu jsem si to koupil. Dalšího dílu napřed. Se moc omlouvám. Můžeme dát cisternu, ale už tam nedám.
frčíme. Pole, takže dáme žít na běru a bude to asi konec, já je pak nakrmím. A do dalšího dílu se můžete těšit. No, nevím co ještě, asi na setí. A za těch 5 lajků tak koupíme nový pole a můžeme začít další sklizeň. Vyberete, napište jakýkoliv číslo, vám ukážu na konci mapu. Vyberte jakýkoliv číslo, napište ho a potom si koupit to pole. Že takhle máte. Mám takhle mapu, takže vyberte to, pozdravíte doma a zatím pro tohle bude všechno, tak ahoj.